Takže máme tu výnimočné pondelkové rozkecáno, zdraví ťa Vilko, so mnou je tvoje Práža. Čus. Dobrý den. No a dnes tu budeme rozoberať kopec tém, máme tu Ligu národov, Hazarda v Reale, Ronalda, ktorý požiadal De Ligta, aby prestúpil do Juventusu, Šika, PSG, Chelsea, Bayern, Eriksena, Buffona, potom ty kokso strašne veľa otázok, ale fakt, že strašne veľa. Vyberal ich Práža, tak on ich tam nadrbal strašne veľa. A neviem, začneme asi tou Ligou národov, ktorú vyhralo Portugalsko včera. OK. No, a čo k tomu povedať? Tak samozřejmě Portugalci vyhráli, že jo. A tak to je super. Já jsem spokojený, že jo. Ale ne, hej, Liga národů, jako upřímně ani jeden jsme se na to nedívali, to asi můžeme říct, ne? No, já jsem maximálně pozeral zápasy Slovenska. No, hele, mě ta Liga národů, pro mě je to jak přáteláky, mě to absolutně jako neoslovilo a to i když hráli Portugalci, kterým fandím, tak stejně jsem se na to finále jako nedíval, no, že pro mě to jako není nějak asi úplně důležitá trofej. Nevím, no je to taky, že... A to je stejně asi jako Copa America, ani na Copu Ameriku jako nekoukám. Tak ale Copa America, víš, to jsou jak majstrovstvá Evropy, no to už je také trochu významnější. No ok, ale to nic nemění na tom, že prostě třeba na Copu... Ty si díváš na Copu Ameriku? Ne, to v noci. No tak vidíš, ty vole. Tak jako ty mi tady přemáváš, že jako výborný, pak se jako díváš, že, ty vole. Ale jako, že Copa America je oveľa viac jako Liga národů, víš, to by malo být na úrovni s Eurom, víš. No ale není. No jasné, že není. Prej, měl by to být na úrovni s Eurem, ale není. Okay. Ale víš, jak myslím, že prostě jo, chápu, jsou to majstrovstva, jakože južné. Ale jo, dalo by se říct, prostě třeba pro nás ne, ale pro lidi v Jižní Americe to asi je na úrovni mistrovství Evropy. No určitě, že je. Víš, Copa Amerika, no tam jo, ale pro mě jako třeba Copa Amerika je nezáživná prostě, no to je fakt jako o ničem. A Liga národů, víš co, sice jsou tam ty velký týmy, jenomže je to takový, víš co, máš ty mistrovství Evropy a máš ty mistrovství světa. A to je jak v hokeji, ty vole, když v hokeji každý rok je mistrovství světa, ty vole, to je úplně o ničem, že jo, mě to třeba absolutně kvůli tomu nezajímá. Když se na olympiádu, tam se třeba dívám, prostě víš co, to je jednou za 4 roky, to je něco jiného. Ale každý rok mistrovství světa je úplná kokotina v tom hokeji a teď se to stejný nebo podobný snaží udělat ve fotbale, že ty vole, jednou za 2 roky je mistrovství Evropy, potom teda takhle, je 2 roky mistrovství Evropy, 2 roky mistrovství světa a pak také prostě ten dvouletý cyklus vždycky. No a teď se do toho snaží ještě dodrbat tu Ligu národů, aby každý rok něco bylo, což je podle mě úplně zbytečný nesmysl. Mm-hmm, ale on se to na druhé straně hraje tak iba priebežně, vieš, nehraje se to jak turnajovo, vieš, že vím, leto vím, alebo tak. Čiže to je celkom fajn na tom aspoň. A zas, čo ja viem, či tam úplne priateľky, keď si vezmeš, tak možno v tých skupinách ešte čo boli, tak áno. Mm-hmm. Ale zas ako teraz tie týmy, ktoré tam hrali, vieš, keď Ronaldo ti hraje priateľa v úvodzovkách celý zápas, vieš. Mm-hmm. A tak asi to berú trochu vážnejšie ako tie priateľky. No oni jo, ale ja ne. Vieš, lebo tiež tie priateľské zápasy tam často bolo oskúšanie nejakých jo. Mladých a takýchto vecí. A teraz tam proste hrajú fakt tí dobrí hráči proste. Mm-hmm. Čiže trošku sa zvýšila úroveň, lebo pozeraj akože priateľa, ktorý skončí 0-0. Mm-hmm. No... Tak tu sa aspoň niečo bojuje. Ne, tu určite. A keď je 0-0, tak aspoň ide predĺženie. Jo. Hele, určite má to svůj smysl, jenom pro mě už je to další soutěž, která mě asi úplně neoslovila, ale vyhráli Portugalci, takže jsem spokojený. Mm-hmm. Ale třeba víš co, na jednu stranu Portugalci vyhráli, jo, ale na druhou, já aspoň koukal na ty sestavy, když ne na zápasy, tak úplně nějak extra dost toho nemám, protože si na jednu stranu jim fandím, ale na druhou stranu prostě, co se týče trenéra, tak jasně, vyhrál mistrovství Evropy, pro mě prostě obrovský úspěch a tak dále, to je to prostě fantastický, ale myslím si, že portugalská generace potřebuje lepšího trenéra, když se podívám, že třeba na lavičce sedí Neves a v základu je Carvalho, nebo Carvalho, tak to je, kámo, ten, víš, to jsou takový ty, že... Místo toho, aby tam byl třeba Neves, který je extrémně šikovný, jeden z nejlepších záložníků momentálně těch mladých na světě, a místo ní tam hraje Carvalho, který jako ten se sotva hejbe. Víš, tak je to taky to, že je to pořád ten destruktivní fotbal, což podle mě Portugalcům momentálně už nevyhovuje. S tím týmem, který mají, protože oni mají jakoby brutální talenty v tom týmu. Hmm. Tím jsem jenom chtěl říct, že v momentě, kdy teďka vyhráli Ligu národů, tak je to zase další plusový bod a jen tak brzo se asi úplně nevymění, no. Takže asi. No hej, určitě, jo. Takže... Mně by se páčil střed pola například, kdyby byl Neves, Bruno Fernandes a
ten, jak sa volá, Bernardo Silva, to by bolo fajn napríklad. To jo, ale... Už asi moc ofenzívne, čo? No a další, jedna věc je dost ofenzivní a další věc je, že Bernardo hraje v Portugalsku na křídle, že tam není jiný moc křídlo. No, není tam nikto z křídla, no. Tam jediná varianta by byla, že by na pravém beku byl jak se jmenuje, Semedo a před ním můj oblíbený klůček z Juve. Cancelo? Jo, Cancelo, dík, ty vlastně zapomněl. A jsem chtěl říct se Caldara totiž, pak jsem si uvědomil, že to není on, vole. No, víš, že by takhle to hráli, že by hráli dva, ale to za mě není úplně moc dobrá varianta. Spíš si myslím, že v tom středu pole by mohl být ještě třeba Adrian Silva, nebo někdo takovej. A víš, a těch hráčů se tam dá už protočit víc, ale určitě Neves, Fernandez a někdo třetí s nima. A tam už se může točit, kdo tam s nima bude vyhovovat nejvíc, ale dal bych tam, víš, někoho takového, kdo je hodně běhavý, nějaký prostě box to box záložník k ním. Lenže takého mají vůbec Portugalci. Tak minimálně ten Adrian Silva je box to box. Mm-hmm. Takže on, ale i když já nejsem moc jeho fanoušek, ale jo, on by se do tohohle mohl hodit. Každopádně tam by se dalo podívat třeba nějaký jiný, ale box to box, aby tam byl, no. A potom víš co, zpráva Bernardo, někdo zleva, a teoreticky zleva by mohl hrát ten Guedes a v útoku Ronaldo. Mm-hmm. Což je za mě fajn varianta. A hlavně víš co, měli hlavně o ten střed pole, kde ten s tím... A na druhou stranu, keď nemají krídla, tak keby mohli hrát Diamant, Ronaldo na hrotě. S Diamantem by to taky šlo. Tam vieš využiť toho Joa Felixa, buď v útoku pri Ronaldovi, alebo na... Tak kvázi tej falošnej deviatke. Jo. No, pro toho, ako vezmeš ten diamant, hej. No, jak ho vezmeš, protože na desíce musí být Bernardo Silva, to je jasný. No. Ale jo, dalo by se to teoreticky. Klidně bys to dalo i s tím, že by byly dvě desítky a jeden útočník, že by to nebyl klasický diamant. No. Víš, že by byl ten Felix s Bernardem a nad ním Ronaldo. No. Prostě jakože Felix by mohl být písaný kvázi jakože v útoku pri Ronaldovi, on by tam behal, Ronaldo by nebehal. Jo a dávalo by to smysl, jenom problém je, že Portugalci nemají kvalitního levýho beka, hraje tam Guerreiro, že jo. A on je prostě pomalej, má sice dobrý centry, technicky na tom skvěle, ale je pomalej. Tak já se snažím nastrepat do toho středu nějako, víš, těch hráčů, aby to... A nebo to tlačit přes pravou stranu, kde je Cancelo a ten to je prostě bůh. Stejně tak se meduje taky skvělej, no, takže... Ty pravý beky mají fakt vyřešený neskutečně. A to si vem, že Ricardo Pereira není ani na lávce z Leicesteru. No není, no, tak... lebo máš tam Semedo a toho. No jasný, však tam máš tři úplně top pravý beky, no. Tak... A nadávo nemají nikoho vůbec. Kámo, nemají, tam jako za mě na levo, tam je ten Marco Rui, ten je taky prostě hrozně pomalej. Z Neapole. Nič, kámo, ten v Neapole horí, to je nič. No. Máš tam toho Guerreira, ale já vůbec nejsem jeho fanoušek. A pak tam byl ještě jeden, ty vole, týpek, takový černoch. Teďka jsem, a on hrál i kříl, Eliseu. Ale jemu už taky bude třeba 32 nebo něco takovýho, víš co? Takže nemají nikoho. No, jakoby reálně ne. Ale ten Eliseu se mi tam líbil nejvíc, že to byl takový Valencia typ. Víš, jakože... No, tak to by se mi nepáčil, ty vole. No OK, ale oproti tomu, co tam Portugalci mají teďka, co tam můžou nabídnout, tak by byl tam Valencia s levačkou úplně bůh. Jako vážně. Prešlapovačky prostě na čiare. No jasný, no, ale oproti, já třeba absolutně Guerreira neuznávám, jemu se povedl jeden šampionát a z toho těží doteď. Jinak, co jsem ho viděl za Portugalsko, to byl největší traget, na mistrovství světa to byl nejhorší snad hráč ze všech úplně, to byl ultra traget, co on tam předváděl. Takže já od mistrovství světa ho nemůžu ani vidět, ty vole, Guerreira, co on tam předváděl. No ale zhodněme se, že dá se vyskladat celkom dobrý tým, nějakých 9 hráčů tam vieš nadrobat celkom dobrých, no. No určitě, podle mě, kromě levýho beka máš skvělej tým, co se týče Portugalska. Fakt jako, jenom levý bek je jediný problém, ale jinak je to top a bude problém ještě se stoper, protože Pepe už taky stárne mu 35, tyve. Takže stoper bude druhý point, no. Ale minimálně ta ofenzíva je prostě brutálně nabitá, pravý bek, že jo, i Patricio v bráně jsou skvělí, takže... Myslím si, že Portugalsko roste hodně zajímavá generace, jenom je potřeba jí správně uchopit, no, aby to okolo toho Ronalda poskládali. No. Další tému tam máme, Hazard v Reálu. Tam bych to asi nějakým způsobem nějak nerozváděl, protože já na to budu dělat video, který vyjde ve čtvrtek. A to bude takovej trošku větší rozbor Hazarda. Nevím ještě úplně, jak to udělám, jestli udělám jedno nebo dvě videa.
že jestli mám udělat jenom jedno, ve kterém zhrnu jeho působení v Chelsea ve zkratce a zaměřím to spíš na ten Real, anebo jestli mám udělat dvě videa, ale spíš asi udělám jenom jedno a půjdu hlavně jako o tom, jak bude hrát třeba Real s ním a tak, jak se tam prosadí a tak dále. Víš čo, ak chceš robiť ešte video z Chelsea alebo tak, nemá to asi zmysel. Z toho dôvodu, že Chelsea sa odvolala na ten súd ďalší. No. A tam sa čaká na to, či im to odložia alebo neodložia. Ok, tak na to počkám. A zbytočne budeš rozoberať, že ako nahradia, keď jednak nebudú môcť nakupovať, budeš tam iba machrovať s tými hráčmi, ktorých majú. Lepšie si počkať na to rozhodnutie a potom možno urobiť možno aj Chelsea manažera, ak by im to posunuli, vieš. Aha, ok. A podobne, jo, dáva ako nemá to zmysel robiť podľa mňa na tú Chelsea, keď nevieme, čo bude vôbec. Ok, no tak to udám takhle. Nebudeš... Ve štvrtek, ktorá pôjde ten Hazard v Reálu a na tú Chelsea si počkáme, jak ho nahradí, tak... No, počkáme. Tam môžeme potom urobiť toho viac. Ok. No a každopádne teďka asi v rozkecánu bych to nerozebíral bych to teďka tady. Jenom asi môžeme říct, že fajn přestup za paradoxne celkem dost peněz. Protože... Čakal som takú sumu. Ty si čekal, ale koukal si, kolik sú ešte bonusy? Tak to nie. No on ide za kilo, ale další 50 sú bonusy. No, tak tam budú nejaké ligy majstrov. No, jasný, no. Ale ako 150 je úlet, víš, co si to vemeš? Že mu za rok končí smlouva? To je dosť ránec, ako. Tak je, no. No, ale OK. Real potrebuje nakupovať, vieš. No, jasný. Ale OK, toto je, akoby jenom som to tak chtiel zmínit. A nechci tady úplně nějak asi do toho chodit. Souhlas? OK. Pojď další tému. No, ty si tady to veľa povedal. Jaké? Ronaldo mě žádal, ať jdu do Juventusu, prozradil De Ligt. No, já myslím, že žádal tebe. Hej, já bych šel do Juventusu. No, a co De Ligt, půjde taky, nebo ne? Ne. Myslíš, že ne? To je jasné, on půjde do... Ale čo si... Barcelona alebo Premier League. Iné nie je. Na jednu stranu to dáva smysl, na druhú stranu ty veríš, že žiada Ronaldo, tak to s tebou zamáva. Ach, jak by to s tebou zamávalo. Však si nečetl, co on řekl? Čo? Že sa iba usmiel a nič na to nepovedal. No, že to bol pro ní šok. No však bol šok, jasné, že to bol šok. Kámo, a co sa stane, když skončí v Juventusu? Tak nič, čo sa nestane. Získajú dobrého hráča. Ja viem, ale tak ty říkáš, že tam nepôjde, tak říkám, co sa stane, když tam pôjde. Neverím, že tam pôjde. Ja si taky myslím, že ne. Ja si myslím, že skončí v Barcelone. Teďka je otázka, jestli oni budou chtít investovať do stopera nebo do útočníka. Protože nemyslím si, že za jedno léto přivedou De Jonga, Griezmana a ešte De Ligta. To je za mě úlet. A takže já si myslím, že Barca se teďka rozhoduje, jestli Griezmann nebo De Ligt. Jeden z nich. Víš, že buď posílí útok, nebo posílí obranu. Mě akurát brat písal, nedávno mi skočila správa. Akurát to čekujem na Sky Sport, ale tam to nevidím, takže to bude iba nějaký akože rumor. No. Ale že Griezmann má ísť do PSG. Co by tam kurva dělal, ty vole. Já nevím, no, ale jako napísal mi to teraz, nedávno mi to bliklo. Tak to mohli koupit ještě Hazarda do Paříže. No, mohli. Však, aby ich tam neměli moc. Teda málo. No čo, ale Griezmann na lavičku. No, jasný, tak jako místo Choupo-Motinga, že jo? Aby mě je na rozšíření kádru. Ježíš, ne, to je mega píčovi na kámo. Jedině, že by odešel Cavani. Jo, v tom případě by to smysl dávalo. I když ani tak by to kurva nedávalo smysl. Proč by to měli měnit? Proč by měli měnit něco, co jim funguje a místo toho, aby se zaměřili na věci, které jim nefungují, že jo? Možno Real koupím Mbappého. No, dobrý, jdem dál radši, ty vole. Pičovina, vole. Paříž upravila prognózy, Neymar nebude hrát další 4 týdny. No, to není, že ďalšie 4 týdny, ale že to bude, že to nebude, že to bude iba 4 týdny. No, tak... Lebo on, jak sa zranil na tom Copa America, tak oni proste už špekulovali, že to bude dlhodobé zranenie. Aha. OK. Nakoniec to je, budú iba 4 týždne, nie že... Čiže tak. Tak jakoby Neymar je furt zraněný a je to o tom, co jsem říkal předtím. Ty jsi mi smál, vole, s tím karnevalem, ale to je prostě životospráva, ty vole. To jako není prdel, jsem neříkal se srandy. To není životospráva, podle mě to je tím, že on má tu nohu už do drbanu. Ne, to je životospráva. To je, keď si v minulosti například někdo potrhal krížové vezy, no. Tak už potom si jich trhal pravidelnější, alebo už se nedostal do formy nikdy. No, ale na jednu stranu ano,
ale na druhou stranu je to prostě i s tou životosprávou, můžeš to prostě nějakým s tímhle způsobem on když si prostě se s tomu sněš, vole, když si jede karnevaly, večírky a tyhle srandy, tak jasně, že bude náchylnější na zranění, než třeba jiný hráči, který si to víc hlídají. Jo, další věc je samozřejmě, on je víc okopávaný a tak dále, ale stejně tak je Messi, stejně tak je Ronaldo, stejně tak je Hazard, ale ta životospráva u nich je podle mě na jiný úrovni a proto nejsou skoro vůbec zraněný. Takže to není jako náhoda. Takže žádný karneval. Nevím, podle mě to může být kluky náhoda. Akože už raz, keď máš tu nohu dodrbanou, keď raz si ju dodrbal, tak prostě už jdeš, víš. To máš to jisté jako odbočím k MMAčku. Bol taký akože mladý, talentovaný akože zápasník, bla bla bla. Bol v UFCčku, mal nejakých 11-0 alebo koľko. A on mal nejaké zranenie, alebo proste niekto mu pustil nejaké rány a proste tá brada mu povolila. Mal nejaké tie fraktúry a tak ďalej. Z UFCčka nakoniec odišiel, teraz mal debut niekde v Japonsku alebo kde. Proste dostal jednu na hubu, proste chlapa vyplo neskutočne. A aj ten prezident akože UFC, Dana White, on proste povedal, že mal by s tým skončiť, ako? Lebo proste, že môže dojsť takému zraneniu, že dopadne veľmi zle. Lebo proste už rastí tam niečo proste povolí, ja, niečo možno dobre nezrastie, alebo čo, a už potom dostávaš a už sa ti to len drbe a drbe a drbe a drbe, tak, vieš. A to môže byť kľudne taký prípad, vieš, toho Neymara. Raz taký tam niečo popsuje a už... No, tohle sa môže stáť, když to zranení uspiecháš, no? Vieš, čiže... Víš, když uspiecháš ten návrat. No a už potom nedáš dokopy nikdy, vieš. To určite taky môže byť jedna z tých variant, no. A... Ale... Ako môže to byť určite aj v kombinácii s tým, že proste poznáme tých Brazílčanov, vieš, keď si vezmeš či už Ronaldinho alebo Ronaldo, akože starý, vieš, deviatka, proste oni tú životosprávu nemali, vieš, Ronaldo mal 20, neviem koľko rokov a mal pupok neskutočný. Vieš, Ronaldinho tiež nebol nejaký dríč proste. No jasný, no. Čiže tí Brazílčania, oni sú takí, no... Sú talentovaní, ale... Občas tam chybí taká ta větší dřina, kterou možná mají ty Evropani. Neříkám, že já prostě tvrdím stále, že ty Brazilčania už jako dosáhnou určitý level, zabezpečí svou rodinu, možno i celou dědinu, v které vyrastali, jim to už stačí a oni se na to začnou prostě jakoby vykašlou se na to prostě. Může být, no. Takže zabezpečí se, lebo často žijí v nějakých těch zlých podmínkách a tak, zabezpečí se a potom už možno nemají takovou motivaci, prachy jim jdou a už... Jo, jako nechceme říkat, že to jsou všichni, protože třeba Dani Alves je ukázkou toho, že to tak není, ale no, spoustu z nich jo. No, keď si vezmeš tých Brazilčanov, tak nemáš úplně veľa Brazilčanov, ktorí by se držali nějak dlhodobo úplně, jako Marcelo Ok, ale on má stále iba 30, no ale už trochu polavil, tiež bol kritizovaný za nadváhu inak. Čiže, ale ako je veľmi málo Brazilčanov, ktorí sa úplne dlhodobo, vieš, akože udržali na nejakej top úrovni. Souhlasno. Postupne väčšinou začnou chodiť dolu, no. No, a máme tady další tému a Suchý řekl, že Šik je extra třída, což byla vlastne reakce na ten zápas s Bulharskem, totiž, že to bylo. Patrik dával 2 góly. A prostě Patrik je šikovnej, dává ty góly, nebo v repre ty góly dává a je jenom potřeba, aby si to převedl i do klubu. No. Z mýho pohledu mu nevyhovuje prostě ten klub. Já si myslím, že Řím prostě není pro něj a věřím, že jakmile půjde jinam, tak že ty góly dávat bude, protože pro mě není náhoda, že je předtím v Itálii dával, dává je pořád v repre a prostě v té Itálii mu to nepadá. No. Takže jenom asi tak... Souhlasím s tím, co říkal Marek. A... Jak to se hovorí, že Džeko má odjít z Rýmu. No, ale to já si nemyslím, že by to Patrikovi pomohlo nějak. Víš, nebo takhle, ono záleží, jaký útočník, nebo jaký trenér tam přijde. Jo. A to bude dost klíčový, protože já si myslím, že ten styl, jakým hrajou a zároveň prostě ten Řím je v hrozném rozkladu, celý tým. Tam jako není žádný herní styl. Jo, žádný. A tam je potřeba si ukotvit hlavně tyhle věci. A to není jenom o Patrikovi, když oni vyhořeli totálně všechny ty mladý křídla, že jo. Když tam Kluivert a všichni tyhle měli by ultra talenti a víš, a o nich se skoro ani neví. Nebo víš, hrajou taky hroznou bídu.
Takže tam je potřeba, je to víc kombinace, určitě to není jenom o tom, že Patrik hraje špatně a všechno by to mělo jít na něj. Tam je to o tom, že ten tým celkově, prostě ta sezóna byla úplně mimo. Jo, a hlavně směrem dopředu to byla totální tragédie. No, ale v obráně kámo to bylo ještě horší podle mě. No. Oni byli strašně děraví, strašně děraví. Takže asi tak. No prostě je otázka, víš co, koho tam přivedou jako trenéra. Já si myslím, že to je absolutně klíčový, aby tam přivedli trenéra, který bude mít takovou filozofii, že... A už jim ho nepotvrdili trenéra. Neprohlédli jsme to ani. Já se podívám, ale nevím. Pravdě ani já jsem nezaregistroval. Skončili 6. Len on to teraz dost točí prostě okolo prestupov a tak. Ne, nic tady není. Je to jenom to, že je nový sportovní ředitel, ale jinak nic. Mm-hmm. Potom, že tady prezident AS označil sezonu jako katastrofickou, ale jinak nic. Prostě vlastně vyhodili toho De Rossiho, že mu neprodloužili smlouvu, že jo? Mm-hmm. Jinak nic. Uvidím, možná se čeká na toho Mourinho, což si nemyslím, že by Patrikovi vyhovovalo. A uvidíme, hele, nevím, to asi spíš si počkáme, kdo tam přijde, no. Pardon. Půl jedenácté ráno. No, natáčíme to brzo ráno, v půl jedenácté. Já jsem musel v nedělu ráno o 6, ale Práža nechcel. Co? V neděli ráno o 6? Tak kedy jsme to chceli natáčet? Sobotu jsme to chceli natáčet ráno už? V sobotu ráno už jeste, nie? Som to chcel no natáčet. To jsem ještě nebyl doma. No jdem dál. Lichtsteiner se po jedné sezóně rozlúčil s Arsenalom. Dalo se čakať. No úplně očekávat. Úplně očekávaný. On mal být prakticky cover za Bejerina, nie? Mm-hmm. Keď si to tak vezmeš, Bejerin se zranil a nakonec tam hral Maitland-Niles. Jo, ale on hrál fakt jako hrozně špatně. Já jsem třeba před sezónou jsem jeho přestup hodnotil celkem kladně, protože říkám, zkušený hráč. Zadarmo. Zadarmo. A prakticky tam není jako co zkazit. Jediné, co se může stát, že tu sezónu prostě se mu nepovede, tak se jako zadarmo přišel, tak zadarmo odejde. A přesně to se i stalo. Že on, já jsem očekával, že minimálně přinese, víš, jako, že je to prostě zkušený hráč, takže je to vítěz, s Juventusem toho vyhrál extrémně moc, takže aspoň, víš, jsem čekal, že tam dovede nějakou vítěznou mentalitu a tyhle věci, ale vůbec jakoby nic a očekávaný, že skončil, on už asi v lednu už bylo jasný, že tu sezonu jako nemá šanci, aby mu někdo prodloužil smlouvu. A tím, že se zranil Bejerin, to možno ještě aj doplatil, on sám. Jo, určitě jo. Protože začal on tam hrávat pravidelně, oniže pravidelně, on tam byl prostě jako prvý na zadáskok, začal hrát katastrofálně a potom tam hral Maitland-Niles. Jo. Možno keby nebyl Bejerin zraněný, víš, Lichtsteiner by odohral o dost méně zápasov, ale by možno nehrál tolko ještě, víš, odohral by tam 10 zápasov a možno by to bylo celkom ok. Jo, a možná by mu tu smlouvu i prodloužili, no. No, len tým, jako keď se zraní Bejerin prostě, tak oni tam už někoho potřebovali. Mm-hmm. A Lichtsteiner to nedokázal, absolutně. Souhlas. Lichtsteiner mohl být taký káver akurát v těch FL Cupoch a v těchto věcích, víš. Určitě, jo. Určitě, jo. Na Premier League to nebude, no. Keď hraješ napravo a prostě máš proti sebe Hazarda, no tak... To je jedno, koho proti sobě máš. On tam hořel úplně proti komukolem, úplně mimo, ale jako úplně mimo. Víš, no, a mě právě, víš, co mě nejvíc překvapovalo? Já bych chápal rychlostně, že nestíhá tak. Ale on byl často i mimo takticky prostě, víš, že pozičně byl úplně mimo a to jako pro mě bylo úplně, že ty vole, co to kurva je, víš to týpek 34, kariéru už prakticky za sebou a to, co od něj očekáváš, taky to minimum, je, že takticky a pozičně na tom bude nejlíp. Jo a on prostě dělal úplně taky ty základní chyby, což jako pro mě je dost nepochopitelný. Ale tak víš co, stává se. Chelsea se odvolala proti zákazům na přestup, to už jsme řešili, takže prostě uvidíme, jak to dopadne. Teďka asi zatím to nemá smysl řešit. Asi nemá, no. A každopádně vidíme, jak to dopadne a potom podle toho můžeme zrobit aj video. Jo, děkuji. Ak budu moc nakupovat, teoreticky můžeme urobiť nějakého Chelsea manažera, koho koupit a tak. A ak vlastně jim to zakážu, tak můžeme zrobit, čo můžu urobit vlastně s tým týmom, který mají. No. Asi tak. Jo, souhlas, no. Půjde. A tam možná potom aj toho Hazarda prostě ještě vsunout. Určitě. Můžeš další. Takže počkáme si. Brankár Buffon po roce odchází z Paris Saint-Germain. Nevychytal chlap.
No tak jako zpětně, jak se říká po bitvě, je každý generál, ale zpětně se to jeho rozhodnutí jeví jako hrozný bullshit. Víš, jako... No, lebo keby ostal aspoň dvě sezóny v tom Paríži, tak ok, vieš. Mm. Je to fajn. Skončí kariéru alebo niečo, ok. Ale tým, že mu to v také ani nevyšlo v tom Paríži, a inak neviem, či vieš, on nebol nejako ani istý, lebo ja som však pozeral... Však kvôli sa taký... vypadli kvôli nemu, že jo? No, lebo ja som pozeral taký zostrých videí, z, ako, aké mal chyby, a on nebol veľmi ani istý, čiže tam sa možno ani niečo čudovať, že mu to nepredlžili. Mm-hmm. Alebo že sa nedohodli. No, bol niekde na internete taký zostrých, ako toho Buffona z PSG, ale ako taký ten negatívny. Aha. Bolo tam toho celkom dosť. Ale inak, co som slyšel info, tak on prej tú nabídku dostal, ale odmítl sám. Je to možné, ale ja len vravím, že nebol taký istý, ako by si čakal, že proste Buffon, tak, že je istý. Tak, ale my sa zároveň bavíme o tom, že on dostal nabídku, ale klidne to mohla byť tá nabídka, že by bol spíš náhradník, víš? No, jasné. Víš, on dostal nabídku smlouvy, ne nabídka, aby pokračoval jako jednička nebo jako jedna a půl. No, jedna a půl za Reolom. No, no, no. Takže jinak, co se teďka Gigi říkal, nebo nějak se to řeší, že on by měl jít někam do Itálie zpátky, ale do klubu, kde on začínal, víš, že Parma, nebo, nebo teďka někdo postoupil, tuším, do Serie A, nevím, kdo přesně, ale někdo... Že už ako mňa by absolútne neprekvapilo popravde, keby sa vrátil do Juventusu. Absolútne ne. Mne by toho prekvapilo dosť. Vážne? Mňa vôbec. Kamo sčasný měl aj brutální sezónu. Byla by blbosť ho teďka posadiť. No, akože... Ja viem, ale mohol by sa vrátiť do Juventusu. Nemusel by tam už chytať toľko. Ale vrátil by sa do Juventusu. A že by šiel ďať dvojku? To len tak proste posledná sezóna, vieš. Hej, ne, za mě osobně by bylo nejhezčí, kdyby fakt šel do té Parmy nebo do Brescia, tuším, že to byla Brescia, víš, nebo někdo takovej a tam prostě dal si poslední sezonu, ukončil kariéru a víš, zavřel se ten kruh. Za mě, jak by šel do Juventusu, absolutně to chápem, neprekvapilo by mě to absolutně, šťastný by mohl mít klidně jednotka, odchytal by si Buffon 15 zápasov, skončil by kariéru v Juventuse, tam, kde mal. Nerážim, že sa to stane ani nič, ale ako neprekvapilo by ma to. No jasný. Mne by to prekvapilo. Dobre, tak ty budeš prekvapený a ja nebudem. OK, tak no, dále. čo ti na to poviem? No, to, že ty budeš prekvapený, ale ja ne. Bayern, ty budeš dávať Filko, no, ty budeš kosa, prekvapený z toho, že tam nepůjde. Čo? No však práve ty budeš prekvapený, že tam nepůjde, že jo? Určite. Víš? Tak. Ja som povedal, že neprekvapilo by ma to. Čiže keď tam nepôjde, tak ako ok, tak tam nepôjde, ale ak tam pôjde, tak... Tak to bola hodne politická odpoveď, ty vole. Vlastne by ťa neprekvapilo ani jedno, víš co. Dobrý. Tak politik Vlko, hashtag, a Bayern Mnichov nevyužije obci na Chamesa Rodrigueze, tak to mě asi jako nepřekvapilo. Co tebe překvapilo to? Překvapilo tě to? To ani mě neprekvapilo, jakože. Absolutně. Nejsi v šoku, jo? Ne, nejsem. No. V šoku jsem, že Moreno a Starič odchází z Liverpoolu jako volní hráči. Ale ne, počkej, už tě u toho Chamese... to byla ironia, dobré, chtěl. Za mě? Už když tam šel, tak tuším, že jsem ten přestup kritizoval, protože on stál jako dost peněz, i to hostování stálo dost peněz. A ono v momentě, kdy neaktivovali tu klauzuli, tak on měl hrozně drahý hostování, že reálně na tom fakt brutálně vydělal. Že on stál tuším nějakých 20 nebo 30 mega. Tolko až ne. Ne, fakt jo, on stál taký, tolik tam a pak měl taký poplatok. Ty vole, tak to, no nevím, dá se to někde dohledat? Zkusím to pozrieť, ale většinou bývá na transfer markete, vieš, to loan fee, jaká bola čiastka, ale neverím, že to bolo až 30 mega to hostovanie. Ale to, no právě, ale ono jde o to, že ono před tím hostováním se počítalo, že se potom koupí, to je stejně jako hostování Iguaina, že jo, v ACčku. No. Tak hostování Iguaina stalo 20 mega, jako, jen tak mimochodem, do ACčka, protože se počítalo, že se potom dokoupí za dalších 40, že jo. €13 miliónov stálo hosťovanie podľa Transfermarketu.
No a teďka jestli je to roční nebo to dvouroční, ale že jo? Nie, ako poplatok za hosťovanie dvojročné 13 mega, s tým, že mu určite platili plný plat. Mhm, no tak to je málo úplne. Čiže on, podľa mňa, no, ako tak... Bayer na tom ako extra akože nestratil. Platí jeden plat a zaplatil 13 mega, no. No, na tom spíš videl, ale... Nie až tak zlé, podľa mňa. Ne, tak to je v pohodě, já si myslím, že to stálo víc, tak to nic. No. Každopádně dává určitě smysl, že to neaktivovali, protože Chamez tam prostě prakticky jako nemá co dělat. A to je přesně taky ten hráč, který jednou vyletí, když povedla se mu jedna sezóna. On, víš co, on dal ten gol na mistrovství světa, pak se mu povedla jedna sezóna v Reálu a od té doby už nic. A to už je třeba 4 roky zpátky. No. A on sa ako, on aj vytvorí, akože keď si pozrieš na štatistiky, on vytvorí stále veľa šancí. Ale proste tomu týmu určite nedá toľko, koľko by si možno čakal. No, no o to jdeš, jo. Oni ty hráči, co hrajú na tý desíce, tak postupne umírají, ono už nejde jenom vytvořit ty šance, protože ty šance, dejme tomu, ti vytvoří hráči z křídla, ale nabídnou ti něco víc ještě. Mhm. A takže úplný extrém je Chamez z krídla, hej. To je úplný extrém. Souhlas. Moreno a Starič překvapují Velká, že odchází jako volný hráči z Liverpoolu. No, jsem v šoku. Jsi v šoku? No a v šoku možná budou i fanoušci Tottenhamu, protože Eriksen řekl, že, nebo respektive jdu citovat Eriksena, cítím, že jsem dospěl do fáze své kariéry, kdybych měl chtít zkusit něco nového. Takže... Mohl chtít. Ty vole. No, to jen čítať vetu, nevíš. Výborně, děkuju. No prostě ve zkratce Eriksen chce odejít. Asi něco, co je očekávaný. A teďka to je jenom otázka kam, jestli to fakt bude ten Real, jestli na něj budou mít cash. Budu. A jestli budou chtít jeho víc než Pogbu, druhá věc. Pogba nebude chcet jít tam. Co, to je úplně blbost. No, akože Manchester ho nepustí, tak jsem to myslel. Ok, tak to je dost velký rozdíl, ty vole. Rozdíl, no. Ale ne, Pogba nepůjde do Realu a půjde tam Eriksen, uvidíš. No jo, asi taky. Asi ber, že Real, akože už minuli dosť veľké prachy, keď si vezmeš, kúpili toho Milita, kúpili Joviča, kúpili Hazarda, už máš 200 mega. Ešte vlastne sa ťahá tam z Brazílie. Ešte sa ťahá Rodrigo, ktorý už bol vlastne oznámený skôr, ale... Ako... Ale i tak stál 50 mega a dokopil sa až teď. Nebo akoby, on už bol oznámený teda dřív. Teraz sa pripojí, ale, vieš. No jasný, ale teď, ale to znamená, že co týče fair play, tak sa počíta až teď ten přestup. To je možné, ale každopádne stále máš tam toho Chamesa, ktorý sa teraz vráti. Oni ho aspoň za 50 strelia. Pff, tak to mě zajímalo, jaký Magoro koupí zapade. No ver tomu, že ho za 50 strelia. Za mě nepůjde. A kdo by ho jako vzal, to tam spíš zůstane. Neostane, uvidíš. No, já si taky myslím, že zůstane, ale podle mě jako, pokud půjde za více jak 40, tak to bude pro mě hodně velký překvapení. A absolutně si neumím představit, kdo by ho mohl vzít. Tak já čekám 50 mega určitě. Jako teoreticky, že Juventus by ho mohl vzít, tam mě to jako napadá. Ale jinak si... Tu jako vážně čekám cenovku menší jako 50. Však ale vem si, že on teďka za dva roky nic nepředved. U Bela to je horšie. Ale každopádně oni na tých odchodoch ještě něco zarobia a podle mě na toho Eriksena by mohli ještě v pohodě na šporici. A keď si vezmeš, oni absolutně posledné 3 roky nenakupovali. No to ne, no. To je pravda. Tak jako to jsem řešil právě v tom videu, že oni mají teďka to mají fakt jako výborný, no. Nebo výborně poskládaný. Čiže podle mě místo na toho Eriksena ještě určitě mají. Uh-huh. Ak predají, tak ještě možná tam potom někoho strelí, o kterém ani se možná ani neuvažuje ještě. Je možný, víš co, že třeba, no nevíme, prodej. Prostě těch hráčů tam mají dost, takže mají koho prodávat. Můžeme se bavit o tom, že půjde třeba Sebajos, půjde Kovačič, víš a tak. Tak, přesně. Přesně, těch jsem mal na mysli. Chamesa. OK. Ten další, to už jsme říkali několikrát, už na to nebudeme odpovídat. A poslední téma teda. Sevillu povede Lopetegui, podepsal na 3 roky. Za mě skvělý krok. Určitě. Výborný trenér, to, že se neprosadil v Reálu, jedna věc, ale podmínky, jaký tam byly, nebyly vůbec ideální. Prakticky tam přišel v nejhorší možný čas.
A to byla samovražda. No jasný. A já si myslím, že pro Sevillu je jako výborná volba a nepřekvapilo by mě, kdyby Sevilla šla teďka zase dost nahoru. Co tebe překvapilo, by tě to? Nepřekvapilo. čtvrté místo. Ok, ok, já můžem jít na otázky, tak pojď. Ty kokso, to je kolko. Ty vole, menším písmem to nešlo teď však. Ček, 11. 10,5. Ok, já mám 11. Má ligy na to, aby v budoucnosti nahradil Firmíňa? Nie. Aby nahradil Firmíňa, ne. Ale taky druhý útočník Žolík možno. Tak, ano. Ale tak tuhle sezonu měl skvělou, on prostě dával ty důležitý góly. A to je ve finále to co po těch hráčích chceš, jo? Potřebuješ hráče, který... No dával, akože keď si vezmeš, on dal tam aj ten Evertonu taky ten neskorý gól. Newcastle. Nie Evertonu. No Evertonu taky, ale Newcastle, Everton byl dřív, Newcastle byl až na konci sezóny skoro. No tak může být, mě prostě napadne ten Evertonu, tam nějaký, taká ta blbá situace tam nastala, mm-hmm. Nie, že něco se tam robilo. Toto ma napadne, potom ťa napadne tá Barcelona, uh-huh. Napadne ťa finále Ligy majstrov, ty vravíš o nejakom Newcastle, to si ja nepamätám, no, popravde. To bol asi druhý nebo tretí kolo od konce, kdy, no, myslím, že predposlední kolo, že to bylo. Uh-huh. A on dával práve na 2-1 nebo na 3-2 dával gola, ale úplne uh-huh. Proste 88-89 minúta, niečo takového ze standardu. Čiže ako tie goly také dosť významné dával, také tie rozhodujúce, otázka je, ako by hral, ak by hral pravidelne každých 90 minút, či by aj vtedy dával goly. Uh-huh. To je dosť podstatný, no. Lebo je veľa hráčov, ktorí proste dajú gól z lavičky, ale už to majú potvrdiť pravidelne v zápasoch po sebe, tak už je to prúser. Přesne, a tam jde o to, že je tam úplne iný tlak, že jo. Z tý lavičky na tebe není ten tlak, no. Když hraješ základu, je na tebe obrovský tlak. A když se podíváme, on hostoval ve Wolfsburgu a tam se moc neprosadil Origi. Mm. Takže nechci říct, že na to nemá, protože je pořád hodně mladý. Ale zatím mě nepřesvědčil natolik, že by na to měl, protože by musel začít hrát pravidelně v základu. Já nevěřím tomu, že bude útočník číslo 1 v Liverpoolu někdy. Protože vem si, to může být podobný případ jako Morata. On byl skvělý jako dvojka, fakt dával hrozně moc gólů jako nahrávku. To jste úplně napadl. Mm-hmm. A takže klidně to může být podobný případ, no, ale jako jednička prostě to třeba nedá psychicky. Já mu například osobně nevěřím. Ako dvojka, druhý útočník, že možno by mohl dostávat víc šancí, jako jich dostával. Mm-hmm. To ano, ale nevěřím tomu, že vytlačí Firmíňa a že Firmíňa a no prostě neverím mu jako jednotku, mm-hmm. Prostě absolutně. A jo, na to se shodneme určitě. A je to minimálně to, že on dává goly, by určitě Liverpoolu mohlo pomoct, protože prakticky Firmino hrál celý rok skoro nestřídal a to, kdyby je mohl aspoň trošku točit, neříkám, že pade na pade, ale třeba 70-30, tak by to určitě pomohlo i Firminovi. No. A pro Firmina možná je dobré, že mu tam možno rastě nějaká taká konkurenci, alebo jo. Mal dost aj tu k streleckým, myslím, tam mali sériu 9 zápasov, kedy nedal gól. Mm-hmm. Určitě. Alebo 8. Prostě boli tam také tie série, že nedával góly. Mm-hmm. Áno, berieme, že není to typický útočník ten Firmino, ale prostě stále je tam písaný ako útočník a tie góly by prostě bodli, no. Jo, určite jo. Pro ně je to dobře a hlavně pro Liverpool je to skvělý. Mm-hmm. Určitě. Šírka kádru a prostě ještě by mohla být od dvoch hráčů doplněna, si myslím. Křídla si myslím, že by tam jedno křídlo top by mělo přijít, si myslím, do Liverpoolu třeba, víš. Že prakticky teďka máš na lavičce do Liverpoolu jenom Shaqiriho. Shaqiriho, no. Není nikoho. Jakože tam není jiný křídlo. A za mě je možno taky trochu variant, že kľudne může pomaličky vytvárať aj Salah tlak na útočníka, ak by přišlo to křídlo. Mhm, mhm. To by taky šlo, no. Nevím, to se mi tak, nějak si myslím, že ten Salah skončí prostě na hrotě nakonec. Já si taky myslím, ale ne asi ještě příští sezonu, ale postupně se k tomu pořád víc a víc schyluje a tak on už to zkoušel, on Klopp už zkoušel i formaci 4-4-2, že jo? Mhm. Víš, že byl právě Firmino se Salahem. A možno právě kdyby přišel nějaký ten pravý krídelník, tam se myslím špekuluje o tom Pepem z Ligue 1, alebo to je jedno, o kom se špekuluje, ale kdyby přišel nějaký top, možno ten pravý krídelník, tak právě, ak by hral dobré, tak automaticky prostě už se tlačí on do základu, ale nemáš kde Salaha, tak ho dáš na hrot prostě. A teoreticky by se mohlo přejít na to 4-4-2, což Klopp zkoušel už letos. Mm. Alebo. Tam jako mě by to taky dávalo do smysl, víš, že bys měl, jenom by pak musel být hodně silný ten střed pole a pro Fabinha s Wijnaldumem by to bylo dost náročný. Dost, mega náročné. Víš, jako mít prostě... Protože ona jedna věc, když hraje vpravo Shaqiri, který toho odmaká i dost dozadu, anebo když ti tam bude hrát nějaký hráč ve stylu Maného, víš jak. Mm.
Takže to je něco, co ale je potřeba, možno, je to zase na zvážení. Keita napríklad, keď bol v Lipsku, on často hrával aj práve v tom 4-4-2 na strane. No jasný, ale tak to potom ti už nedává smysl ten příchod křídelníka, že jo? Mm, no jasné. Jo, ale... Lebo tým pádom by musel sedieť Mane, hej, ale... Tak to je úplne blbosť, jo. A to je prúser, hej. No jasný, no. Ale minimálne třeba na ty menší zápasy by to mohlo ísť. Myslím si, že veľký zápasy pořád pojedú ve 4-3-3, ale určite. Tá varianta 4-4-2 pro Liverpool je dosť zajímavá a myslím si, že i dosť reálna. Ale kľudne to môže byť aj taká varianta, vieš, potrebuješ niečo zmeniť v zápase, potrebuješ dať gól, alebo len proste zmeniť, niečo ti nefunguje, tak máš tam nejaký variant druhý. Jo, presne, určite, určite. Ale len tomu proste krídelníkovi, čo si vravel, tak ak by prišiel pravý krídelník, určite väčší tlak na Firmina proste, lebo... A ono je ve finále jedno, jestli príde pravej nebo levej krídelník. Protože Mané môže hráť stejne dobře vpravo, stejne ako dobře vlevo, jemu je to úplne jedno. Tak. Čiže jeden hráč do ofenzívy určite a môže sa to dosť tam pomeniť. Uh-huh. Súhlas. Súhlas. Otázka, ježiš, to som vybíral ja túhle otázku? No určite si vyberal ty. Okay, tak ja vyberám dál. Iba dobré otázky a potom vtipné otázky. Skončí Neymar ve vězení? Nie. Taky si myslím, že ne. A môžem rovnou i přejít na to, tam ešte dolu niekde som vybíral pak otázku, počkej, najdu. Jo, proč sú u fotbalistů takové aféry, znásilnění a tak dále? Tak asi môžem rovnou odpovedieť tyhle dvě otázky najednou, protože Ale prostě slečna se chce spopularizovat. Tak, to jsem chtěl říct. Co ti na to povím? No jasný, a ani nejde o popularitu, prostě chce love. No prostě drž hubu, lebo jemu hrozí nějaký průser, drž hubu, tu máš prachy. A přesně tak, preč. Přesně tak. A oni tu hubu zalepí těma penězma, no. Ona prostě dostane to, co chce. Takhle, ona si řekne o mnohem větší nesmysl, dostane z toho třeba jednu desetinu, ale i tak bude spokojená a do konce života vystarána. Takže asi tak. Ale tohle je dost jako náročný z pohledu toho fotbalistu, protože víš co, ona se s tebou nějaká borka vyspí, jo, a pak řekne, že jsi ji znásilnil. Borka? No. Tak se o vás hovorí? A nevím, tak no, takže jak můžeš to takto říct. Ono toto se říká víc jako na Moravě, ale to je jedno. Prostě, prostě ženská borka, to je jedno. U nás je borka borovíčka, presne mi to šlo vtipne. Ty vole. No však můžeš to takto říct taky. Můžeš. Mm-hmm. No a víš co, vyspí se s tebou, normálně chce, víš co, hladová. A potom ti prostě, ona jde nahlásit znásilnění. A co ty s tím uděláš? Neuděláš s tím prostě nic. Víš, neuděláš, protože ty si to jako asi nenatáčíš, jako předpokládám, víš co? A víš, nejdeš to tak, hele, jdem se spolu vyspat, natoč mi na mobil tvůj souhlas. Víš, to neuděláš tohle. Víš, jak to myslím. To je pičovina, že jo? Ale ve finále to takhle jako skoro musíš dělat, když jsi takhle slavnej, jako Neymar. Víš, protože ona takhle, každá, co se s tebou vyspí, tak by pak mohla říct, že byla znásilněná nebo něco takového, víš jak. A je to hrozně easy. Jak to dokážeš? On přirozeně se věří tý ženský. Předem. Víš? Vím. Víš, no, nevíš nic, ale... dále, či... Newcastle mají koupit arabský šejkově a urobit z nich nový Manchester City. No. Chtějí přejmenovat klub, jo? Manchester City 2. Manchester City rezerv. No. Nevím, tak jakoby víš co, pokud budou sypat peníze, já v tom nevidím žádný problém. Ty vole, a bude top 7 prostě. No však, já bych byl, aby byla top 20 ideálně. Prostě... To myslím si, že nehrozí úplně, ale... No nehrozí, ale ani tohle nehrozí, kamo, jak dlouho trvalo Manchesteru, než se dostali na ten vrchol. Však jim to trvalo asi, ty vole, 8 let a to tam, víš... Ne až tolko. Ty vole, trvalo jim to mega dlouho, kámo, právě. Kdy jich kupili? 2007? Já jsem o tom robil video a jsem zabudl ten rok. No. No ale prostě víš, keď si vezmeš, že oni vyhráli 2011-12 prvý titul. Ne, to nebylo takhle rychlý. Jak vidíš, Aguero dával ten gol. Potom vyhrál Ferguson a skončil. 11-12 mají prvý titul. No. Ale no taky mají. Ale museli koupit nějak dřív, ne? Podle mě 2007 jich koupili. Tyva, nevím. Střílám, ale...
2007, no, 2006. Dobře. Kdy tam prestupoval Robinho. OK. Řekněme, že jo, že to, jak to říkáš, ale to nemění nic na tom, že dneska už je to mnohem složitější. Dřív nebylo žádný fair play a tyhle věci. Víš, oni prostě najebali 300 mega, koupili hráče, OK, jako je Gareth Barry, James Milner a tak, taky ty jako z druhého sledu, aby mohli se dostat do té top 4. Oni nekupovali na začátku hráče na titul, oni kupovali hráče do top 4, aby se mohli dostat. A potom, když měli hráče do top 4, tak kupovali hráče přímo na titul už. A tohle je prostě dlouhodobý proces, který v dnešním fotbale je ještě mnohem složitější. Já si myslím, že je skoro nemožný, aby třeba do 5 let se tam dostali. Pokud by mě měl nějakou úplně ultra koncepci, víš, že by to měl fakt propracovaný nejenom z té finanční stránky, ale i z té sportovní stránky. Víš, že by fakt... Jinak mám ten rok už. Kolik? Robinho prestupoval z Realu do Manchesteru City 1. septembra 2008. No okej, ale Robinho... Že to je 8-9 ne, ale ne, sezona? Tam Robinho určitě nebyl jako první. Nepřišel tam Robinho. Bol prvý. On byl prvá posila nového šejka. V ten deň, ako oznámili príchod Šejka, prišiel Robinho. On sa považuje za prvú posilu Šejka. Čiže okay. To je sezóna 8-9, 9-10, 10-11, 11-12. Štvrtá sezóna. Mali titul. Mm-hmm. Tak to je rýchlejšie, než som čekal. OK, no. Dobře, ale to nic nemení na tom, že proste prípad Newcastle je skoro nemožný, aby bol stejnej. Ako to áno, ale myslím si, že kľudne, ak by teraz proste Ligitam Shake začne nakupovať, už len si vezmi, že Newcastle teraz skončil, neviem, 13. strieľam, no. 14. No. To je jedno. Ak by len kúpili hráčov nejakých, teraz vykúpia nejakých takých tých na to 7-8 miesto, proste taký Everton style, možno no. trochu ešte aj lepších, lebo keby mali prachy, berieme, tak by kúpia možno na nejakú tú možno konkurencia Wolves a týchto tímov, ale oni tie prachy no, majú ďalší rok, ďalší rok, dajú im veľké platy, čiže si ich kvázi aj udržia a kľudne tam do 5 sezón môžu bojovať o top 6. To je reálny, to je určite reálny. A vieš, už keď budeš o top 6, tak už bojuješ s tým United a už pomaly vytváraš tam ten tlak na tie týmy a už môžeme ho pomaličky hovoriť potom o nejakej tej sedmičke. Jo, no, ne, to určite, to jo, ale nebavíme sa o titul, bavíme sa o top 6, top 7. No ako o titul určite nie, ako titul do toho roku nehrozí, ako to by museli tam riadne ako liať a museli by mať aj šikovného manažera, ktorý by to vyskladal jednak. Přesně, tam jde hrozně o to, kdo je bude trénovat a jaký bude to vedení, pokud se to samozřejmě stane. Jasné, ale ako, určitě by tam prostě bojovali, len si pozri Wolves, ako dobre nakúpili, majú šikovného manažera, dobre, fakt dobre nakúpili a prostě sú siedmi. Nebojovali o túto přesku reálne, ale sú tam. Nehovorím, že tvoria nejakú sedmičku veľkú, to nie. Ale sú tam. A teraz si predstav, že by aj to Wolves malo prachy a zase by kúpili lepších hráčov. Hej, proste išli by, kúpili by nejakého lavičkára z Manchesteru City. Už proste je to pre teba hráč, ktorý je lepší ako tí tvoji napríklad. No jasne. A takými krokmi ideš hore. Určite, proste. Ale pořád je to o tom, musíš mít top trenéry. Ako jasné, no ale myslím si, že to by nebol problém zaplatiť tých trenérov. A ten no, trenér takhle, ale vidí, okay, že ty sa bavíš áno, o tom... áno, máme prachy, taký je projekt, toto chceme dosiahnuť, tak pre mňa toho manažera tam dosiahnu. Chápu, to výzva. Ale poďme sa baviť o tom, že United má taky prachy a za 7 let proste, víš, není to jenom o těch penězích. Vem si, kolik United nebo Everton, kolik, kam Everton dojebal tolik milionů. Ako jasné, ako však, ja vravím, že to je nejakom pláne, projekte a tak, že není to len tak, ale prečo nie na druhej strane? Je to možný, ale velice, velice těžce proveditelný. Pozri si Nottingham style na manažerovi. OK. Čtvrtá sezóna prostě od top 4, reálný súboj. No OK, tak ty vole, já jsem byl v první sezóně s Leicesterem, však jsem skoro vyhrál titul, ty vole, jsem o skoro nevyhrál titul, víš co. Ale Nottingham, jako, to je jiný příklad. No to je jedno, ale ve čtvrtý sezóně... Z prvej ligy prostě do ligy majstrov. No a ještě, jednak tam ještě nejsi a jednak je to čtvrtá sezóna. No a čo? A mám to ťažšie. Máš to. Ale prostě Renato Sanchez, vieš, a taký borci ti tam hrajú už. No jasný. Však stále Adama Traoré v útoku? Na krídle už. Jak to? Hrajem 4-3-3, zmenil som štýl. Aha, takže už ne, jo? A-a. Už nedával góly tam? Chcel som to zmeniť, lebo už som nechcel hrať proti tým veľkým klubom proste takú protiútoky a tak. Mm-hmm.
a trochu sa mi prestalo dariť, tak som zmenil proste, že veď už mám celkom dobrý tým, tak idem hrať na tie protiútoky, no a proste teraz drtím neskutočne. Mm-hmm. Teraz som po 10 zápasoch prehral. Aha, hustý. Hustý. Renato Sanchez, Tuzard, Cebajos na hosťovačke a také veci už vieš u mňa. Iní šéfové, ty vole. No. No počkej, až uvidíš môj tým v Leicesteru příští týden, no vlastne co je dneska, je pondělí, tak tento týden. Možná, že ve středu bych mohl dávat stream. To uvidíš ten koncert. Každopádně. Keď pojdem náhodou do práce, tak ti budem písať, že by sme dali potom stream v středu. A ty si to dali inokedy. Jo, takhle, aha, okej, jo. Ako ešte nechodím do práce pravidelne, každý týždeň, len tak na zaskoky zatiaľ. Aha. Ale už potom od leta budem. Ok, no a to pak domníme, pohoda. Jdem na další okénko manažerský, máme za sebou. Mm-hmm. A... Jaký máme čas? Necelou hodinu. 50. Kebyste si do týmu mali vybrat mezi průměrným hráčem, který na ihrisku nechá úplně všetko, a hvězdou, která se věc... Ty jo, ty nevíš teď po slovensky, čak čítaj normálně. ...zaujíma a nefutbalové věci, koho byste si do týmu vybrali? Bože můj. Koho? Povedz. Čekaj, ty nemáš meniť hlas, keď čítaš po slovensky. No, povedaj. Tak ide o to, ako by tá hviezda asi hrala. Tam to není, tak vieš, ako keby ten priemerný hráč proste hral mega a bol by platný predtým a tá hviezda by proste nehrala nič, tak je to jasné, koho si berieš. Ako no, to je také tak zvláštne napísané, vieš. Jo. Akože keď je hviezda, tak keď je napísané, že hviezda, tak asi by hrala super. Mm-hmm. Yes. A keď sa starajú o nefutbalové veci, tak ok, možno to není úplne, niektorí to možno až preháňajú s tými Instagramami a všetkými týmito vecami, ale na druhú stranu, ak by hral fakt dobre a nebol by jeho výkon ovplyvnený týmito blbosťami, tak jasné, že bereš hviezdu. Potrhnu. A ono jde hlavne o to, jakým stylem chceš hrát, jak se ti ten hráč hodí do toho týmu a co po něm chceš. Jedna věc je mít hviezdu na křídle, druhá věc je mít třeba, dejme tomu, hvězdu na desíce. Jo, víš, já to beru tím, například takhle bych to já třeba rozdělil, že jedna věc je mít třeba Neymara na levém křídle jako hvězdu a druhá věc je mít Ezela nebo Chamese uprostřed hřiště jako hvězdu. Jo, za mě ve variantě, kdybychom se bavili o Neymarovi, vždycky ho budu chtít do toho týmu, to, že je zraněný a tak, blablabla, občas. Prostě stále, pokud hraje, je fantastický a tomu týmu vždycky pomůže. Ale když se potom bavíme o tom, že máš uprostřed hřiště zase někoho, kdo třeba je talentovaný, ale nedává tomu týmu tolik, tak tam bych radši bral hráče ve stylu, nevím, prostě ne tolik talentovanýho, ale který ti to víc odmaká a pokud by byl v roli box-to-box záložníka, tak za mě ideál. Ako to je tak povedané možno, no ti to chcem inak trochu vysvetliť, že status hviezdy určite má aj James Rodriguez, aj Ezil, ale nemajú výkony hviezdy. No jasne. Tam už až tak veľmi nebereš ako hviezdy, vieš. Uh-huh. A tak je otázka, také, o čom sa bavíme? Také slovičkovanie uh-huh, proste. Uh-huh. Jo. Ale docela akoby zaujímavá otázka, som rád, víš, že tady se, se nebo jenom také ty easy shity, ale že toto je docela zaujímavá otázka, která nemá úplne tak jasnou odpoveď. Určitě to nemá. No. Takže tak. A další, Messi povedal, že po skončení kariéry nechce být trenérom a pokud ano, tak iba trenérom mládeže. Pomlčka názor. Povídej. No, povedaj. Nevím si ho představit jako manažera Messiho. Určitě ne. A ono jde i o to, že ta práce toho manažera je prostě úplně jiná, že jo? Než jako hráče. Úplně, ale jako totál. Takže já si myslím, že jako trenér mládeže si ho dovedu představit. Messiho. Mm. Ty ne? Jo, tak jasně, tak běháš tam prostě s malými děťami prostě. No jasný, a ukazuj, máš tam ten fotbal a tam ten nejčistější fotbal u těch dětí, no. Víš, takým tom, fakt jako... Ale jako manažera si ho absolutně nemůžu představit. Ne, to vůbec, ani náhodou. Ale chtěl bych, ale nedovedu si to představit. Asi tak. Však keď bude chcieť byť, tak budem iba rád, ale jo. Neviem si to predstaviť, ale akože to je jeho voľba, čo chce, tak bude robiť proste. A keby nerobil nic s futbalom, keby sa vytrátil, tak je to jeho vec. Presne tak.
Tak ono, Buffona, hor. Ono, když půjde do té mládeže, tak se prakticky vytratí z toho fotbalu, že jo? No jasné. Jenom tak, info. Dobrý, pojď. Buffona jsme riešili. Prestupy Griezmann do Premier League. No. To je také špekulácie, jako, čo ja viem, či tam prestúpi. No. Mm-hmm. Je to špekulácie, ale no, víš, že to vypadalo, že... Ako je to špekulácie, ale proste, ako myslím, ťažko povedať. Mm-hmm. Ako prestúpi, no, teoreticky môže skončiť v Barcelone, ale môže ísť do Premier League. Souhlas, no. V inú destináciu neverím. To je fakt, ale... Mm-hmm. 50 na 50. OK. Proč angličtí fanoušci pískali na Van Dijka, když dostal míč v zápase Anglie Nizozemsko? A... Netuším. No tak to je taká ta klasika anglická, víš co? Ono se píská na ty hráči, kteří hrajou v Premier League, protože jsou většinou top a chtějí je znervoznit. Asi nic, ale tohle v tomhle jsou angličtí fanoušci jako taky specialisti, tyhle. Že prostě, když je tam nějaký z té ligy, tak na něj pískají všichni. Když hraje proti jejich repre. Mhm. Takže tak. Co říkáš, to jsi tam doplnil ty tu otázku s třetí evropskou soutěží, nebo já jsem jí tam dával? Já jsem žádné otázky tam nedával. Ty vlastně jí dal nějak moc tentokrát, ty se nějak rozjel, no to je jedno. Co říkáš na to, že by se měla utvořit třetí evropská soutěž, pičovina? Nuda. Propadne se Slavie, když odejde Souček? No, povídej. Ale ne, hele, já si to nemyslím, i když Souček je skvělý, je výborný. Tak nemyslím si, že se propadne Slavie, když on, určitě to bude znát, že odejde, ale já mám maximální důvěru v Trpišovského a myslím si, že on je ten trenér, který to dokáže dlouhodobě udržet tak, že ta Slavie bude na tom vrcholu. Minimálně co se týče českého fotbalu. Myslím si, že ta koncepce je jedna z těch nejdůležitějších věcí a pokud máš v týmu trenéra, který to vede takovým stylem, že reálně se tam bavíme o nějaké koncepci, nekupuje prostě hráče na rychlej úspěch, tak za mě je to správná varianta a já si myslím, že ta Slavia klidně, dokud tam bude Trpišovský, tak může být klidně dlouhodobě úspěšná, pokud si ho samozřejmě nestáhne někdo ze zahraničí. A můžeš další. Jdeme tu Chelsea, tam je Hazard, či dokáže nahrát i dvojica a tak dále, to asi nebudeme, ne? Jak chceš. Očakávate, že sa Marcel za svodou stanú hráči najúčší svetový špičky vzhľadom k tomu, že v poslednej dobe ich vývoj asi není tak rýchly, jak sa očakávalo. Takový Joshua King, no to je blbo, už 4 sezóny po sebe dá v lize víc gólu než Rush, ktorý sa mal stať číslom útočníkom 1 v United. No. Popravde, ja Marcelovi neverím. Rashfordovi áno. Určite viacej. A čo sa týka toho Joshua Kinga ako ok, ale Rashford má preboha 20 rokov. 21. A to, že dal proste Joshua King ako 4 sezóny po sebe viac gólov, podľa mňa nemá absolútne žiadnu hodnotu. No, podľa mňa v posledných dvou letech už to hodnotu má teda. Neviem, podľa mňa nie, ale... ale ako, kľudne. Nebo takhle, víš, mě jde o to, nebo já jsem tu otázku, jako to, psal to někdo jiný, ale jenom jsem to vybral z toho důvodu, že já s tím celkem souhlasím, že ten vzestup těch hráčů je hrozně, samozřejmě, je to vliv celého týmu, jo, to týmu prostě United se nedaří jako celku, ale pojď si co pojďme, já Rashforda mám hrozně rád, je to jeden z mých nejoblíbenějších hráčů, ale ten progres u něj, a to Martial je úplně to stejný, tak ten progres u nich ani zdaleka jako není takový. Jo. Když se podíváme, prostě Rashford jako útočník dává hrozně málo gólů. On hraje skvěle, on je výborný, ale prostě ty góly jako reálně nedává, nebo dává jich hrozně málo. Nevím, podle mě být 20 jednotky hlavnou ofenzivnou zbraňou klubu, který se neskutečně trápí, je podle mě celkom fajn. No, tak jako určitě. Být lepší výkony celého týmu, Rashford je úplne niekde ešte inde. Mm-hmm. Verím tomu. A to, že dal Joshua King 4 sezóny, ako za mňa osobne, to je nič. Ale ako opäť sa niečo našlo, tak sa to vyťahne. Mm-hmm. To je celé. OK, tak pojď další, to je na tebe. Otázka na Vilka, Pražana neodpovedel. Máš radšej CR7 z United nebo Realu plus Juventusu? Teda dribler s ťahem na bránu versus smrtící predátor čekajúci na príležitosť. Tak ja mám všeobecne radšej proste tých
behavých driblerov a tak, čiže poviem Ronaldo proste z United. Mm-hmm. Ale to je len ako, ja mám rád takých hráčov, ale... No však ja som o tom povedal stejne. Je to proste... Je to proste porovnanie, už kvázi porovnávaš krídelníka a útočníka. Mm-hmm. Či máš radšej krídelníka alebo útočníka. Jo. V podstate. Dalo by sa říct. No, čiže asi tak. Yes, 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 yes. Tak no, ráno, to je to ráno, tak, 11 hodín. Takhle ráno už nemôžem nahrávať, ty vole, to je v prvé. očekáváte kariérní, je, počkej, to ne. Ešte vyšší kde je podle vás nejlepší pozice pro Pulišiče, křídlo nebo podhrot? Za mě je lepší na podhrotu. Hmm. Ale hraje na křídle. Ale nevím, já si, já... Prostě když si vemem křídlo, tak já si představím hráče, který je rychlej. Vím, že je Pulišič rychlej, než něco začneš říkat. Ale zároveň k tomu šikovný prostě v souboji... je prostě takový ten hráč, který veme míč a ty víš, že obejde jednoho až dva hráče. Takovýhle hráče já bych chtěl na křídle. Ale prostě Pulišič pro mě, je on je sice rychlej, ale takový, že ty jako neočekáváš od něj, že prostě si veme míč, obejde dva hráče. Což je něco, co já od křídel očekávám. A na tom podhrotu on má dobrý výběr místa, je, nebo minimálně na hřišti vypadá dost inteligentní, takže já si myslím, že pozice podhrota by mu seděla mnohem víc a zároveň to není taková ta klasická desítka ve stylu Ezila, Chamese a tak dále, takže dokáže i podporovat defenzívu. Já si myslím, že třeba podhrot by mu mohl sedět líp. A v Dortmundu hrál párkrát i na podhrotu, ale co jsem koukal na statistiky, nebo když já jsem o něm dělal video, když šel do Chelsea, když to podepsal, tak na podhrotu měl jako suverénně nejlepší statistiky i ze všech pozic. A já neverím tomu, že jak Sarri ostane v Chelsea, že bude hrať podhrot a tým to asi můžeme uzavřít. No, to je otázka, jestli to máme uzavřít, protože otázka je tak 50 na 50, jestli Sarri zůstane, víš co? Jasné, treba si počkať. A možno aj to, aký príde manažer, to trochu rozluskne, po prípade nejaká príprava. Yes, okay. Ale ako poprvé, neverím tomu, že pod Sarrim bude hrať Pulišič v strede pola. No to ne, to určite ne. Ako to... Nie. Čiže... Uvidíme na zmenu manažéra, poprípadne na posily. Jo. Ktoré môžu byť, nemôžu byť, že toľko tej Chelsea. Okay. Očakávate kariérny postup Callum Wilsona z Bournemouthu do lepšieho klubu? Podľa mňa Callum Wilson nemá možno byť úplne útočník číslo 1, keď si vezmem nejakú tú, keď si vezmem Arsenal, hey City a tieto kluby, tam nie. Ale ako druhý útočník, keby chcel, tak určite. Já se ho dovedu představit v tom dvou, klidně i třeba ve dvou členů. Já třeba Arsenal si myslím, že by tam se ho dokážu představit v momentě, kdyby začali hrát na dva útočníky. No, ako, no ale stále by si ho dával jako toho prvého z lavičky. Jo, ale první z lavičky. Ale mal by peknou minutáž, určitě by mal peknou minutáž. Jasný, ale je rozdíl být první z lavičky na dvoučlenný útok a být první z lavičky na jednočlenný určitě. Útok. To je obrovský určitě. Rozdíl. Takže... Já si myslím, že ve dvoučleném útoku by mohl být hodně dobrý. Ale neverím popravdě tomu, že prostě přišel by nějakého top klubu a vytlačil by tam aktuálních útočníků prvej šestky. To asi ne, ale třeba v Chelsea by byl určitě nejlepší. V Chelsea ano. Takže asi tak, no. Ale neverím popravdě ani v jeho schopnosti, že by to dokázal dát nějakých 20 gólů za sezonu. Hmm. V top klube. Hmm. Ale možno by mu jako krok vyššie prospel s tím, že možno aj z motiky niekedy vystrelí, jak sa povie. No jasný, no. Sice... Ako ja osobne by som zvažoval krok vyššie v jeho prípade. Určite jo, pretože on i přes ty veľký zranení, ktorý měl, tak dokazuje, že ty góly dáva. A, asi tak. A je mu už 26, nebo už, jako, víš, je to taký ten krok, kdy už si říkáš, tyva, už bych asi měl se podívat do nejakého toho top klubu. Uh-huh. Takže tak. A niektorí tí hráči, ktorí kvázi v úvodzovkách priemerní, pro mňa Wilson patrí takému nadpriemeru v Premier League. Mm-hmm. Niekedy prídu do toho top klubu a oni sú ako pokropení živou vodou a oni tam začnú akože dávať jeden za druhým. Čiže... Yes, souhlasno. Takže ano, a poslední otázka. Jaká fotbalistová holka se vám nejvíce líbí nebo líbila? Ty vole. Já mám jasno vybranou. Já jsem zvědavý, jestli trefíš to stejné. Já neviem. Já to tak nesledujem. Ty vole, kámo, si neviděl Cleverleyho, když hrál v United? Aha, no tak ty to hej, vole. No. Však to je moje budoucí žena. Nevím, jestli s ním ještě vůbec mě je. Mně se páčila Evansova.
To si nepamatuju. To nevím. Ne? To nevím, no. Ona je pracovala v United. Fakt? Jako uklízečka? No. Ne, robila moderatorku v MUTV. Aha, aha. Tak to, taká blondska? No, jasné. Tak to vím, no jasné. Ale akorát jsem nevěděl, že od Evance, no. Taká usmívala. Jo, jo. Smála hezky. No, dobrý. Počkej, ti ho pošlem, prosím. Ukaž, no. Se podívám schválně. Kam to posíláš? Na Messenger. Jsem zvědavý, co to bude. A nebo tak já vím, ale nejsem jako zvědavý. Však. Jenom jsem nevěděl, že jo. Ale pozřeš se. No, však jasné, se podívám. No však, dávej. Jo, tak to je fajné, no. Fajnová. Také slněčko. Jo, jo, hezký. Ale jako na Cleverleyho, to je úplně jiný svět, tyba. No, pozerám si Cleverleyho. Ty král, kam Cleverleyho, to je úplná jako ultra raketa. Nevím, jestli s ní ještě je vůbec. A ty fotky tu, aha, už vím, kterou myslíš. Víš? Ale či ona s ním ještě je, tak to nevím. To tak, no, to taky nevím, no, právě. A mně se páčí víc Evancova. Ty si blázen, kam Cleverleyho. Je bohyně. No, každopádně ukončujeme to Cleverleyho borkou. Takzvanou borovičkou. Takzvanou slovenskou borovičkou. Takovou Cleverleyho borka s borovičkou by byla jako dobrá kombinace. Myslíš? Myslím, asi, že hej, pak by, asi pak by s ní byla sranda. No, jdem to radši ukončit. A ty jsi už pil někdy borovičku vůbec? Jo, jasně, že jo. Ale mi to moc nechutná. No. Je to moc taký útočný, pak seš toho úplně ožrali a to tomu moc nefajn. Jak je to útočné? No jasné, však to si dáš pár panáků, seš jasný, víš co. To je moc. To před... Tak to všetkého, ne? Tak čo piješ, víno ty kokso? Ne, ale nebudem se tady ochlast, vole. To přenechám radši tobě. Dobre. Mě radši ne... Hele, tak to můžeme rozdělit, ty se měš borovičku a já jsem klevili hoborku. No. Co ty na to? Já chcem Evancovu. Slyš, jak to můžeš, to ti nechám. Dobre. Dobre. Jsem zvedavý, čo budu písať chlapi, že prostě ktorá se jim páči viacej. No, to jsem taky zvedavý, no. Můžem pak, jak to? Můžem na Instagram to hodit možná, ne? Fotky. Hlasovačku. No, jasné, že jsme mohli dát, ne? Mhm. Tak je. Len tam záleží od toho, jakou fotku vyberieš. No. Lebo, keď jsem dal, že Cleverley, akože Vive, tak tam bylo veľa tých fotiek a podľa mňa vo všeobecnosti podľa fotiek vyhrávala určite Evancová žena. Ale keď tam vyberieš nejakú takú dobrú fotku, mm-hmm, tak vyhráva možno Cleverley. Mm-hmm. Záleží od fotky, ktorú vyberieš. No jasný, ok, ok. No tak medzi náma aspoň to máme púl na púl, no. My tam je púl na púl, jednoznačne. Dobrý, ale tak sa mnejte presne tak, jak chcete. Uvidíme sa zítra s Veľkem. A pozítri taky s Veľkem. A veštete pak sa mnou. Tak, s Veľkem. Tak, nazdar.